Ježíš řekl, oheň jsem přišel uvrhnout na zemi a jak si přeji, aby se už vzňalo. Křtem mám být pokřtěn a jak je mi úzko, dokud se nedokoná. Myslíte, že jsem přišel dát zemi pokoj? Ne, pravím vám, ale rozdělen. Neboť od této chvíle bude rozděleno v jednom domě 5 lidí. 3 proti 2, 2 proti 3. Budou rozděleni otec proti synu, syn proti otci, matka proti dceři a dcera proti matce, tchýně proti snaše a snacha proti tchýni. Také zástupům řekl, když pozorujete, že na západě vystupuje mrak, hned říkáte, přijde déšť. Bývá tak a vaneli jižní vítr, říkáte, bude vedro a bývá. Pokrytci, umíte posoudit to, co vidíte na zemi i na obloze? Jak to, že nedovedete rozpoznat tento čas? Proč nejste s to sami od sebe posoudit, co je správné? Tolik je slov dnešního evangelia. Milé sestry, milí bratři, ten dnešní text z Lukášova evangelia nám může připadat poněkud obrácený na ruby. Mnozí, kteří tato slova slyší poprvé a neví, že jsou zapsána v evangeliu, zůstávají zaraženě stát a ptají se, to je opravdu ten Ježíš? To je opravdu ten Pán a Spasitel? Je to skutečně ten Pán Ježíš, ve kterého věříme, ke kterému se modlíme? Vždyť on byl přece proroky předpověděn jako kníže pokoje. A když se narodil o Vánocích v Betlémě, tak tehdy zpívali andělé sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi. A dnes slyšíme z Ježíšových úst úplně jiná slova. Oheň jsem přišel uvrhnout na zemi. Myslíte, že jsem přišel dát zemi pokoj? Ne, pravím vám, ale rozdělen. Většinou také vidíme Pána Ježíše, jak potěšuje nebo uklidňuje své věrné těmito slovy. Říká, nebojte se, ale co dnes slyšíme, co dnes čteme, je mi úzko. Máme snad před sebou jiný obraz Pána Ježíše? Vždyť my ho známe jako plného lásky, milosrdenství, soucitu, pokoje a najednou ta slova o ohni, najednou ta slova o rozdělení a dokonce o mezigeneračních válkách. Otec proti synu, snacha proti tchýni a tak dále a tak dále. A přesto i tento text z Lukášova evangelia je součástí Božího slova a nevyskytuje se jenom u Lukáše. A tak se s ním musíme nějakým způsobem popasovat. Vzpomeňme si nejprve na to první čtení z proroka Jeremiáše. Tady si mohou někteří zasvěcení říci, že přece Jeremiáš to je jeden z těch proroků, který kázal podle Boží vůle a tím rušil zvěst o míru, kterou přinášeli, o pokoji, kterou lidem přinášeli v Jeruzalémě před babylonským zajetím oficiální proroci. Možná, že byli podplaceni, aby udrželi klid mezi lidmi, aby nebyla vyvolána nějaká panika, ale Jeremiáš mluví jinak. Jeremiáš říká naprosto jasně a podle pravdy,
žádný mír nebude. Město Jeruzalém bude dobito, bude zničeno Babyloniany a lidé budou odvedeni do babylonského zajetí, takzvaného do cizí země tedy. Asi tušíme, že takový vzkaz od Hospodina se Jeremiášovi nevyřizoval zrovna snadno. Jistě by také rád povzbudil třeba jeruzalémské k boji. Ale vzkaz od Boha zní jasně. Prostě tuto bitvu Jeruzalém nevyhraje. Tuto bitvu vyhraje Babylon. Ano, Jeremiáš rozhodně nemazal nikomu med kolem úst, jak se říká lidově, ale mluvil pravdu. Pravdu za všech okolností, pravdu bez ohledu na to, jestli to bude mít třeba pro něj nějaké následky. A stejně tak, asi bychom přece nečekáme něco jiného, stejně tak jedná i Pán Ježíš, který je tou pravdou. Pán Ježíš nepřináší nějaké mazání medu kolem úst, nepřináší nějaké růžové brejličky, nepřináší nějaké líbivé, uhlazené evangelium, to bychom většinou chtěli přece slyšet. Ne, to ne. Přináší prostě evangelium pravdy. No a ta někdy nám nemusí se líbit a nemusí nám vonět. I ta dnešní jeho slova jsou slova pravdy, jsou to pravdivá slova, i přesto, že nám zní tvrdě. Ale pozor, Pán Ježíš přece tuhle tu zkušenost má. On se přece na počátku své služby nebo svého poslání musel rozejít se svojí rodinou. Dvakrát o tom čteme v Markově evangeliu, že si pro něj došli matka Pana Marie tedy a jeho bratři. Byli čtyři, jenom pro zajímavost. Došli si pro něj, prvně ho chtěli odvést násilím, no a po druhé už zmírnili a chtěli mu aspoň domluvit. Domnívali se jeho matka a jeho bratři se domnívali, že je blázen. Takže Ježíšova slova jsou ostrá, ano. Ale ono skutečně je to tak, sestry a bratři, že my musíme, abychom se plně vydali Kristu, tak musíme zavrhnout všechny ty hodnoty, o kterých se domníváme, že jsou nejvyšší. Všechny ty naše lidské hodnoty. To znamená třeba i dobré vztahy k rodině, ale jen proto, abychom se k těm hodnotám mohli zase znovu vrátit, ale už svobodně a v lásce. Jenomže kde vzít tuhle tu svobodu? Tuhle svobodu budeme mít opravdu jenom tehdy, když Pán Ježíš bude pro nás na prvním místě. Na prvním místě v našem životě. A potom následovat tedy Pána Ježíše znamená, že se zřekneme všeho a všech, ale zároveň budeme žít pro všechny, které Bůh miluje. Prostě a jednoduše. Člověk nemá klást sám sebe na první místo. My nesmíme nad lásku k Bohu, to je ta nejvyšší hodnota, nadsazovat svůj vlastní zájem, svůj poklidný život, někdy svou opičí lásku třeba v rodině a tak podobně. To potom vede ke zvráceným vztahům v rodině a dost často je to v některých rodinách vidět, jak to tam funguje. Špatně funguje. My prostě nesmíme klást na první místo svůj rádoby poklidný život bez konfliktu.
Tady se míní tedy konflikt pro víru v Pána Ježíše Krista. Bez konfliktu s příbuznými. My máme jít za Kristem a ne se ohlížet na to, jestli jdou taky ti naši nejbližší. Je to jejich cesta. Kristus na prvním místě. Jde přece o naše spasení. Ano, jde i o ně, ale když hod nechtějí poslouchat, nechtějí slyšet, pak nám zbývají jenom ty modlitby za ně. A skutečně je to i tak, a to je dobré dneska také připomenout zde, že mnozí přece věřící, nebo ti, kteří se rozhodnou pro víru, nebo se obrátí, čerstvě uvěří, tak zažívají ve svých rodinách pohrdání, výsměch od svých manželů, třeba posměch kvůli víře. Říkáme tomu protivenství. To je rozdělení. Sestry a bratři, to je přesně to rozdělení, o kterém dnes mluví to evangelium. Já vím, že to zní tvrdě, ale snad už tomu teď rozumíme. Jste se doma nikdy s někým nepohádali kvůli víře? Pán Ježíš říká toto. Kdo nalezne svůj život, ztratí jej. Kdo ztratí svůj život pro mne, nalezne jej. My lidé bychom totiž ze sebe neměli dělat nějaký ideál, neměli bychom ze sebe dělat nějakou modlu svého života, modlu nějaké své sobecké nezávislosti. Chceme-li být pravými křesťany, potom středem našeho života nebude člověk, byť by to byl člověk nejbližší, ale bude to Pán Ježíš. Pak až je láska k blížním na druhém místě. Když jsme přijali Pána Ježíše za svého pána a spasitele, když jsme mu odevzdali svoje životy, tak pak jsme opravdu přece ztratili sami sebe a nalezli skutečný život, protože on je ta cesta, pravda a život, nic jiného. Sestry a bratři, ta slova Pána Ježíše jsou dnes přísná. V paralelním textu z Evangelia Matoušova čteme, kdo miluje otce nebo matku více nežli mne, říká Pán Ježíš, není mne hoden. Kdo miluje syna nebo dceru víc nežli mne, není mne hoden. Prostě zdroj, základ našeho života není v našich příbuzných. I když jsme každý vyšli, máme nějaké rodiče, vyšli jsme z lůna nějaké matky, máme nějakého otce, ale pozor, nad tím vším stojí Pán Bůh a jeho moc a vůle. Tady nejsme z vůle rodičů, ale z vůle Boží, z jeho milosti na tomto světě. Tedy zdroj a základ našeho života není na prvním místě v našich příbuzných, ale na prvním místě je vždycky v Bohu. V Bohu, který dává všem život a který všechny tedy bez rozdílu miluje. Ovšem, ty naše hodnoty, jak je často vidět, jsou úplně převrácené. Jsme závislí na lidech, jsme závislí na svých příbuzných, často si ze svých partnerů, partnerek, manželů, manželek děláme doslova modly. Často, když pak odejdou, myslím, zemřou, tak najednou se nám zhroutí celý svět, protože jsme na první místo kladli lidi a ne Pána Ježíše Krista. Ale kdo má Pána Ježíše Krista na prvním místě, tak i kdyby ztratil všechny své nejbližší, nemůže propadnout bez naděje. Nikdy nestratil přece Krista. Ovšem,
Jak jsem již říkal, ty naše hodnoty jsou převrácené. Náš praktický život by asi měl tedy vypadat jinak. A tak se o to snažme. Skutečně se snažme o to, aby na prvním místě v našem životě byl vždy Pán Ježíš Kristus. Amen.